Já už jsem měl nějaké náznaky o Vánocích asi, jak se vám nedařilo, tak jsem něco zaslechl, že bych mohl možná být i vyměněný nebo takhle. A takže to řešilo s panem Salfickým a nakonec ten přestup se s panem Kverkou nějak jakoby docvakl. No. Já jsem tady působil 10 let zpátky nebo 9 a chyběly mi vždycky jedné dveře, ať se dostanu k Ačku, takže tu mládež jsem prošel relativně tady ne celou, ale vlastně dorost juniorku. Pak jsem odešel na 3 roky pryč do Kanady a já jsem se sem těšil a říkám, chyběly ty jedné dveře a snad to tady nakopnu ještě tu kariéru. My jsme měli docela kvalitní mančaft, ještě jsme vlastně bylo hodně hráčů, kteří hrálo na pravou stranu, takže nás tam bylo takhle jako kvalitních, nebo vlastně tam byli reprezentanti přede mnou, že? Takže to bylo jako těžké se dostat na nějaký, nechci říct ice time, ale třeba i větší prostor, ale já toho nelituju, myslím, odehráli 2 parádní sezóny a na to budu vzpomínat v dobrým tam. Já jsem odcházel tady odsaď, když mi bylo 17, samozřejmě životně vás to nějak posune, ale těžko říct, já jsem mohl zůstat tady, že bojovat o Ačko, ale to je kdyby a prostě ta Kanada někomu pomůže, někomu zase ublíží, někdo dostane šanci dřív tady v Ačku, takže ono to je jakoby specifický, jako každý asi jak to cítí. No. Vlastně jsem byl v Třinci, jsem se vracel do Třince, že tam byla ještě konkurence, bych řekl, větší, takže vlastně mě posílali, postoupil jsem z Olmouce do extraligy, tam jsem pevně doufal, že mě nechají hrát, ale stáhli si mě zpátky, takže já jsem vlastně býval takhle vždycky jakoby na hraně, ale nikdy ta jednoduchá cesta nikam třeba nevede. No. A určitě Plzeň. Vlastně hráli jsme o finále, Ligu mistrů jsme vlastně loni hráli, až vypadli v semifinále s vítězem, takže ta sezóna si myslím, že mi dala hodně. A jako říkám, na to budu vzpomínat dobře, ale tady cítím takovou větší výzvu. Náročná určitě, protože vím, že kluci to měli dlouhou sezónu, taky dostali delší volno, takže vlastně bylo to náročné vlastně, já jsem ani nevynechal jeden trénink, ale už se to blížilo, že bych se mohl zranit, ne, to si dělám srandu, ale myslím, že to zvládli všichni, no, prostě dostali jsme týden volno, je to, jak to je a myslím, že to tělo aj trošku si odpočinulo a nebude, myslím, tak ani strádat po té dovolené. A je dobrý, že máme vlastně ten první týden nejenom jednou na ledě, takže no to trošku, ten člověk si odpočine to odpoledne a druhý den to zvládne, to raní. No, tak já nevím, jako asi můžu říct za všechny kluky, že kdyby šli do zápasu, tak nevím, jestli by zakvedlali nějak pořádně s pukem, ale říkám, to je, všude to je stejný, tu bude chvíli trvat 2 týdny, někdo dřív, ale že pak přijdou toho ty zápasy a tím se do toho člověk dostane nejrychleji. Tak je určitě perfektní vlastně, že to budou vlastně mančafty z Evropy, že to nebudou jenom extraligoví, což je dobrý, myslím, že i pro takhle klub, že to bude zajímavější i pro diváky. Samozřejmě vím, že tam je derby, takže to jsem slyšel, to tady bylo vždycky, ať to bylo v mládeži, tak ten zápas prostě byl tak vyhrocený, ale říkám, nás to určitě připraví na tu sezónu a vlastně to bude taková ta prověrka, no, nejdůležitější asi. Tak vždycky to bylo prostě, ten Hradec, jako je, to je, říkám, já to budu cítit a i tak, když už jsem tady chvíli nebyl, tak stejně vím, že to ten náboj bude mít a i prostě já hraju jako za Pardubice, takže vím, co to derby jako asi znamená. Tak každý se bude těšit, no samozřejmě to nechci říct, že bude někdo nervózní, ale potřebuje se chytit start, že aby trošku se všichni uklidnili a ten tým se jakoby budoval, zlepšoval, ale do toho ještě daleko. Určitě všichni chcou začít líp než asi loni, i když vy jste to tak asi v začátku neměli tak špatný ten start, no pak bohužel, když přijdou pár zápasů těžších a prohraje se, tak to je jasný, že to trošku je. Určitě, tak hlavně tady přišlo i víc nových kluků, takže já si myslím, že to, co se stalo, tak všichni hodili za hlavu a myslím, že tady je taková ta zdravá jakoby energie, jakoby prostě odčinit, ne odčinit, ale nastartovat prostě tu, jakoby tu pardubickou cestu zase nahoru. No. Určitě bych chtěl pomoct týmu, samozřejmě nějak bodově, gólově, ale hlavně je důležitý, aby prostě jsme chtěli začátek a hrálo se hlavně o playoff, no, to je, nebo hrálo, aby se udělalo playoff,
To je prostě, to by mělo být gól každého hráče, prostě to playoff je úplně jiná liga a je to prostě, je to jakoby něco nad, nastavba, prostě to by, to je, proto hrajeme hokej, aby jsme hráli playoff.